A nyní se přesuneme z Itálie do doby Rakouska-Uherska, do doby, kdy na našem trůně v celé historii vládla žena. Byla to Marie Terezie a bylo to v období, kdy se narodil geniální hudební skladatel Wolfgang Amadeus Mozart. On má také i spojitost přímo s Českou republikou, protože když mu bylo 11 let, tak jeho tatínek, který byl také muzikantem, tak s maminkou a s rodinou utíkali před epidemií neštovic z Vídně a utekli do Olomouce. A několik týdnů pobývali takto v Olomouci a tehdy tento mladý geniální hudební skladatel, když měl 11 let, tak už také tvořil a přímo v Olomouci vznikla 6. symfonie F-dur. Ale tu my vám nezahrajeme, ale my vám zahrajeme skladbu, která si myslím, že je takovou skladbou naděje, radosti, oslavy, a sice skladbu Aleluja.